Děkuji. Takže 10 minut z půlhodinové prezentace. Já to vezmu rychle, navážu na kolegu Bořejka s technickými detaily ohledně služby pro vzdálené podepisování. Byť mám omezený čas, tak ono to úplně nevadí, protože do značné míry navážu na to, co už tady padlo od kolegů z ČVUT a ze Sefiry, protože ta motivace, která za tuhle službou je, tak je velice podobná jako to, co už bylo prezentováno v těch předchozích prezentacích, kdy jsme v pozici, my jako veřejná škola, protože já jsem zároveň pracuji na Masarykově univerzitě, zároveň na CESnetu, takže z pozice vysoké školy jsme v situaci, kdy jsme nuceni používat kvalifikované podpisy na řadu agend. Zároveň, protože ta situace nebyla úplně jasná z pohledu těch právních předpisů, tak Masarykova univerzita se rozhodla, že veškerou agendu, kterou komunikuje navenek univerzity, tak, která je teda elektronicky podepisována, tak bude opatřovat kvalifikovanými podpisy, což vede samozřejmě k tomu, že těch podpisů je poměrně velké množství, zároveň těch uživatelů, kteří ty podpisy vyhotovují, tak je také velké množství. To znamená, hledali jsme cesty, jakým způsobem to těm uživatelům zpřístupnit a jakým způsobem dostat těm požadavkům, které nám plynou z legislativy kolem eIDASu. Padlo už tady, že používat čipové karty nebo tokeny není uživatelsky příjemná záležitost. Vedle toho, že samozřejmě uživatelé musí komunikovat nebo používat nějakou novou technologii, tak dalším poměrně principiálním problémem je to, že tyhle technologie se těžko zakomponovávají do existujících informačních systémů, které jsou webové, nekomunikuje to nebo nepracuje to dobře s mobilními zařízeními a podobně. Takže došli jsme v podstatě ke stejnému konceptu, jako už tady byl prezentován. Na univerzitě jsme tento koncept už s ním máme poměrně dlouholetou zkušenost. Já se poměrně nějakým detailům dostanu později, ale to, co nám chybí, tak je podpora těch kvalifikovaných podpisů a kvalifikovaných certifikátů, což je přesně to, k čemu by měl směřovat a k čemu bude směřovat ten představený projekt. My jsme na univerzitě, protože používáme různé formy elektronické agendy, tak jsme zavedli koncept vzdáleného podepisování před už několika lety. Ten systém, co máme v současné době k dispozici uživatelům, tak používáme někdy od roku 2014-2015, někdy tak na přelomu roku. To tehdy bylo přepnuto do produčního používání. A ten systém v současné době je používán na řadu agent, které univerzita používá primárně v rámci administrativy, to znamená v rámci komunikace například s Českou národní bankou a s jinými institucemi, které vyžadují podepisovanou agendu. Zároveň používáme tenhle systém na podepisování vnitřních dokumentů typu projektových výkazů a podobných záležitostí. Vzhledem k tomu, kdy tenhle systém vznikal, z jakých požadavků vznikl, tak tento systém používal čistě softwarové úložiště, nepoužíval žádná kvalifikovaná zařízení pro ukládání certifikátů, to znamená ty podpisy, které jsme schopni generovat tímto způsobem, jsou čistě uznávané, to znamená nemají ten nejvyšší status a potřebovali jsme tedy řešit, jak tento systém vylepšit tak, aby jsme byli schopni podporovat i ty kvalifikované podpisy. Zároveň jsme si uvědomovali, že to není čistě věc nebo čistě problém jenom Masarykovy univerzity, že tuhle potřebu budou mít i jiné univerzity v České republice, takže proto jsme společně s CESnetem napsali ten projekt, který směřuje k nějakému společnému řešení, které bude provozováno pod hlavičkou CESnetu a bude k dispozici členům v CESnetu, tak aby tuhle službu nebo službu založenou na podobných principech měli k dispozici pro své agendy. Koncepčně ten rámec je opravdu podobný tomu, co jsme viděli třeba před chvílí, tomu, co prezentovali pánové ze Sefiry a z ČVUT. To znamená, máme
V tom konceptu máme nějaká kvalifikovaná zařízení, která slouží k ukládání certifikátů a k generování těch podpisů. K těmto zařízením existuje nějaké vzdálené API, které ty jednotlivé informační systémy mohou používat. Vedle toho plánujeme vytvoření nějakých aplikací čistě založených na webu, tak aby uživatelé mohli pracovat s těmihle aplikacemi nebo s tím podpisováním bez toho, aniž by museli integrovat tu funkčnost do svých informačních systémů, tam, kde to z nějakého důvodu bude mít smysl. Celý systém plánujeme, že bude provozovat CESnet pod jaksi svým portfoliem jiných služeb, které nabízí univerzitám, které jsou ty členy CESnetu. Opět, to schéma je velice, velice podobné, co jsme viděli před chvílí. To, co máme asi v tuhle chvilku lehce odlišné, tak je napojení na existující certifikační autoritu, která vydává kvalifikované certifikáty. A umožňujeme teda vytvářet kvalifikované podpisy. My jsme díky tomu, že jsme nezačínali na zelené louce, začínali jsme na základě toho, co Masarykova univerzita měla k dispozici, tak přestože ten projekt oficiálně začíná někdy teď, tak už v tuhle dobu máme nějaké pilotní řešení, které probíhá nějakým ověřovacím provozem. Máme nakonfigurováno zařízení pro ukládání těch kvalifikovaných certifikátů, to znamená to nějaké to HSM zařízení, které odpovídá požadavkům certifikační autority, to znamená certifikační autorita do tohohle zařízení je ochotná vydávat a vydává kvalifikované certifikáty. Tím pádem jsme schopni vytvářet kvalifikované podpisy. Máme zajištěnou smluvní podporu s certifikační autoritou pod Signum, to znamená, prošli jsme tou procedurou, kterou bylo potřeba, aby jsme vůbec mohli ty certifikáty začít vystavovat. Zároveň jsme byli schopni vlastně překlopit stávající uživatele, které jsme měli v systému, tak, aby byli schopni dostat ty kvalifikované certifikáty, díky tomu, že vlastně jsme jim umožnili použít jejich stávající certifikáty, které byly kvalifikované, byť neuložené v těch kvalifikovaných úložištích, ale nicméně tímhle způsobem jsme vlastně jim umožnili povýšit certifikát do toho a uložit certifikát do toho nového HSM, tak aby vlastně čistě elektronicky mohli pokračovat v používání té agendy, kterou mají. A v rámci univerzity, aby jsme právě byli schopni ověřit funkčnost toho základního systému, tak jsme převedli některé z agend na to podepisování do tohohle nového systému. Co se týká plánu do zbytku roku 2019, v podstatě jenom navážu na to, co už říkal kolega Bořík, cílem je mít pilotní službu, kterou budeme schopni nabídnout pro ověření jednotlivým vysokým školám, která bude nabízet veškerou funkčnost toho kvalifikovaného podepisování. Služba bude dostupná primárně přes nějaké programové rozhraní, tak aby ty koncové informační systémy mohly prostě zavést ten mechanismus podpisu do svých agend. Vedle toho plánujeme nějaké webové aplikace, jednak tu zmíněnou aplikaci pro ověřování podpisu, jednak nějaké aplikace, které umožní vytvářet podpisy. Například tak, že nahrajete PDF dokument a zpátky dostanete podepsaný dokument, kdy někde v tom procesu prostě vás to provede tím podepisovacím mechanismem, kdy ověříte a autorizujete přístup ke klíči, používání klíče a podobné věci. Zároveň předpokládáme, že do konce roku budeme schopni dokončit integraci téhle služby s vybranými informačními systémy na některých školách. Samozřejmě my jako Masarykova univerzita jsme už začali s nějakou prací, jednáme se Západočeskou univerzitou, další univerzity pochopitelně uvítáme podle aktuálního stavu, podle potřeb, podle toho, jakým způsobem vlastně ty informační systémy budou fungovat a co budou potřebovat.
Vedle toho viděli jsme krásnou prezentaci ohledně potřeb obecně potřeb toho, co AIDAS vyžaduje. Předpokládáme, že zároveň s postupem tohoto projektu budeme mít i právní stanovisko, které doloží soulad toho našeho řešení s nařízením AIDAS. Tak, já mám tady jenom rychlý slide, který se týká integrace vlastně toho, ať máte nějakou představu toho, co je potřeba pro integraci té služby pro podpisy do případně vašich systémů. V podstatě ten systém nabízí dvě základní služby. Jedna je služba, která zajistí to podepisování jako takové. Druhá služba nebo druhá sada služeb zajišťuje správu certifikátu, to znamená mechanismus, jakým způsobem si uživatelé mohou žádat o certifikáty, jakým ta instituce může tyhle žádosti schvalovat, jakým může například certifikáty odvolávat a podobně, to znamená, to je druhá sada těch funkcí, která to bude nabízet, to znamená, to je potřeba se jak si rozmyslet, co vlastně je potřeba, do jaké míry jsou tyhle kroky vhodné a potřebné integrovat do vašich vnitřních procesů a podobně. Předpokládáme, že většinou se bude jednat o integraci na úrovni existujících informačních systémů, nicméně zase padlo tady, že ne všechny aplikace se dají používat v rámci nějakých portálových aplikací, je potřeba podporovat i nějaké desktopové aplikace. My v současné chvíli máme zase nějakou analogii toho, co tady bylo prezentováno jako ta virtuální čipová karta, tak máme hotový modul PKCS 11, což je modul, který umožňuje aplikacím, které tohle rozhraní jsou schopny použít, tak zpřístupnit data a certifikáty v tom našem systému. Předpokládáme, že budeme tuhle aktivitu rozšiřovat, tak aby jsme byli schopni pokryt i jiné typy těchto přístupů. Předpokládáme, že nějaké testovací prostředí by mělo být v dispozici během jara, s tím, že návrh toho API a návrh těch rozhraní by měl být dispozici někdy koncem v březnu nebo něco takového, tak abyste si mohli začít případně dělat obrázek o tom, co vlastně za funkce jsou k dispozici a co začít rozmýšlet kroky, které by mohly být potřeba pro ně, případnou nějakou integraci. Co je asi vhodné zmínit, je, že tento projekt je cílen čistě na vytvoření toho prostředí a na zprovoznění toho pilotního prostředí. Nejsou tam kapacity na vlastní integraci do těch systémů. To předpokládáme, že se ty školy budou vytvářet na vlastní straně. Tak, tady je jenom krátké shrnutí, které opravdu jenom shrnuje to, co jsem říkal, takže u toho už nebudu ztrácet čas, jenom upozorním na už zmíněnou webovou stránku, kde zhruba zase někdy od toho března budou dostupné bližší informace o tom, jak ta služba bude vypadat a o všech dalších službách, které se týkají AIDASu ze strany CESnetu. Takže děkuji za pozornost.